Tak ahoj, všechny vás zdravím a bude to jenom takový krátký. Nejsem ani poslal žádných poselství a tak dále, ale možná mám něco tak jako na srdci trošku a ráda bych se s váma chtěla podělit, protože všichni víme a cítíme a prostě je to neměnný, že tenhle rok zaplať pánbu nebo prostě končí a ten nadcházející rok, který už zítra tady bude, tak prostě tady taky bude. Tak jako tak. A tak já bych chtěla poděkovat tady tomu roku, který byl. Ať už ty vnější okolnosti, které nás provázely, jsme pociťovali subjektivně nebo i objektivně jakkoliv, tak si pořád myslím, že stejně nás pořád ty vnější okolnosti, jakýkoliv, budou doprovázet celým naším dalším životem, stejně jako nás doprovázely ty v těch letech minulých. Vím, že je to teďko těžký pro nás, pro všechny, ale asi bych za sebe udělala to, že bych to jenom tak jako sundala. Takovej ten těžký obal, který třeba cítím, který na mě nějak jako dolehnul nebo dolíhá, tak ten bych jenom tak jako sundala a odevzdala. A v tom novém roce tak jako vkročila, pokud možno za sebe vnitřně v takový určitý lehkosti, naději, vnitřním pokusu o vnitřní klid a vyrovnanost a ta víra s náma prostě půjde a taky musíme, ale proto, aby to bylo lepší všechno, tak jak si přejeme pro sebe všichni nejvíc, tak si myslím, že bychom měli pro to něco udělat, že přišel ten čas, že jsme se jakoby dostali z toho šoku prvotního možná, nebo se trváváme možná ještě v nějaký agonii určitý, a že bychom třeba mohli pojmout ten rok 2021 tak jako energičtěji, vnitřně silněji a jít do toho společně nějak víc aktivně. Nevím zatím jak, ale věřím, že určitě nějaký způsob najdeme. A bych chtěla tady vytáhnout 2 karty. Jedna by byla z čakrových vykládacích karet a jedna by byla z takového balíčku cesty k sobě. Tak nejdřív si můžeme vytáhnout ty čakrový. Sny, tak já se podívám, co to bude. A tady ta karta je taková jakoby jednodušší v uvozovkách, není tam tak dlouhý komentář. Tak tady vnitřní svoboda. Úžasný. Sny a vnitřní svoboda, myslím, že není k tomu co dodat. A o té vnitřní svobodě se tady píše, co děláš, to dělej rád, osvobodí tě to. Vnitřní svobodu pociťujeme, když dokážeme přijímat svůj život takový, jaký je. Co děláš, dělej rád, osvobodí tě to, je dobré naučit se mít rád své povinnosti. O svoji vnitřní svobodu se můžeš lehce připravit tím, že si budeš vytvářet překážky a omezení ve své mysli. A co se týče těch snů, tak jsme v čakře 3. oka, v naší intuici, že já si myslím, že opravdu teda ruka šahla docela na dobrý karty, nebo na takové karty, které jsou opravdu tematické. Tato karta je znamením, že vaše sny jsou nyní velkou součástí vaší cesty. Je čas začít si jich trochu více všímat. V tuto chvíli vás vede vaše duše a touto cestou vám posílá zprávy. Abyste si pamatovali své sny, začněte si vést deník a sledujte poselství, která dostáváte. Pro duši je jednoduché hovořit a komunikovat prostřednictvím snů, protože mysl není tolik rušená v porovnávání se stavem dění. Odpovědi, které hledáte, se ve vašich snech projevují velmi zřetelně, takže si dopřejte čas je prozkoumat. Tato karta může také představovat sny, které si přejete převést do svého bdělého světa. Je čas snít ve velkém. Co byste rádi vytvořili? Jaké jsou vaše sny a touhy?
Zaměřte svou energii na to, co byste rádi vnesli do svého života. Věnujte tomu nějaký čas. Všichni jsme spolutvůrci všeho míra a naším přirozeným právem je zrealizovat své touhy a sny. Vězte, že si zasloužíte hojnost univerza a že je čas přenést sny do reality. Protože sny se opravdu plní. Jen musíte uvěřit, že si to zasloužíte a nebát se přijmout dary, až se ve vašem životě objeví. Pěstujte své sny v půdě pozitivity, s důvěrou o ně pečujte a zalévejte je láskou. Brzy zaplaví váš život tou nejčistší láskou a radostí a afirmace získává velikou moudrost a vedení ve stavu snění. Převádím tužby svého srdce a sny do reality. Já myslím, že to je prostě kouzelný poselství pro ten příští rok 2021. Takže jsem tady ani tak dlouze nemusela mluvit a filozofovat o tom, co bylo, je a bude. Ale tohle je hezká taková tečka i pro ten rok. A krásná brána, která se otevírá, už brzo se otevře, nebo jestli budete koukat až zítra, tak se otevřela v tom roce 2021, takže já nám přeju klid, zdraví a hlavně lásku pro sebe, tu sebelásku a tu lásku pro ty ostatní, a včetně těch méně šťastných i těch hodně nešťastných. A myslím si, že ty hodně nešťastný, ty jsou teď vidět úplně nejvíc, protože ty teď nejvíc kopali tenhle rok okolo sebe a škodili. Takže ať je ten příští rok hlavně v lásce. Namaste.